Čau lidi, já jsem Kástr, vítám vás u nového videa a dneska se koukneme na to, jak se změnil můj tým. Můžeme tady vidět, že nám vyšly footies, nebo vycházejí, že nám takom budou vycházet footieska. A na ty určitě jak vyjde video určitě na Mounta s Reece Jamesem. Na Diaze asi ne, protože je to drahá karta a úplně dělat nechci, ne na to hlavně, že bych ji měl nějak udělat, nebo že bych ji v týmu potřeboval. Takže Diaze, ať vypadá takhle, tak to dělat nebudu. Babu, na to se možná mrkneme, uvidím, dělá se prý ve schodbetlech, to se mi moc nechce. Ale Mount a Reece James, tak ty si určitě uděláme, na ty natočíme video. A možná i na toho DePaula, je to celkem karta taková, dalo by se říct, zadarmo a pěkná karta. Ale o tom dnešní video není, dnešní video je o tom, že mi padl, jak už jste mohli z názvu videa poznat, 9-8 N'Golo Kanté. Padl mi na streamu, takže dekoncem hodím jenom takový krátký záznam. Chat. Bum. OK, to je N'Golo Kanté. OK, to beru, jako to beru. N'Golo. No dobré. To vyšlo. 8-5 plus pick se vyplatil. N'Golo Kanté teda pětkový skilly. Koukal jsem, že stál tu dobu, co mi padlo asi 36 mega. Nevím, kolik teď konzumuje, se jenom tak mrknu, za kolik N'Golo jde, ale podle mě jako cenou dolů asi úplně nepůjde. Tady jsme mohli vidět, jo, nechaj na trhu moc není. Nejlevnější momentálně stojí 4-1. OK, N'Golo Kanté 4-1. Pac-Man, to je solidní. To je solidní, ale koupil jsem Abripelého, koupil jsem Bellingema. Semka jsem dal Kvadráda a do týmu se vrátil Kylian Mbappé. S tím, že kompadá ten Totti Mbappé, tak ho tam možná hodím. Jo, a ještě Cordobu jsem koupil na POčko. Takže vlastně naši wingbacki jsou Kvadráda, Nuno Mendes možná odejde. To možná uvidíte tady změnu takhle live. Tak jo, uvidíte ještě jednu změnu přímo takhle ve videu, koupíme novou posilu, místo Nuno Mendeše přijde Claude Marie. Já nevím, jak se čte správně, někdo mi ho doporučil na streamu, že bych ho mohl koupit z toho Nuna, teď jsem se koupil na jeho staty a on má fakt lepší staty. Ještě jsem se koupil, co se na něm hraje, ale jako na toho wingbacka bude podle mě určitě lepší než právě Nuno Mendes. Takže týmeček teď vypadá takhle. Donnarumma, Chiellini, Marquinhos, Claude Marie, Cordoba, Dybala, Kanté, pot Mbappé, Abedipele, Bellingham, Cuadrado. Na lávce Bale, Insigne, Davies, KDB, Filip Anderson, Kessié, Ansu Fati, a mi došlo, že nám vlastně ještě padl jeden hráč, který určitě tam chci hodit a chci hodit na lávku. A to je Atal. Padl mi i Atal, takže ho tam můžu hnedka hodit. A uvidíme, proč místo koho bych ho mohl hodit. Asi místo KDB, jo, toho KDB tam stejně dávat nebudu. Takže bych to asi mohl udělat takhle. KDB bohužel půjde do rezerv. A tady to jsou karty, které já momentálně asi nejvíc využiju. Bale jako sap na hrot, Insigne jako sap na kamko, Davies vlastně s Atalem cokoliv, Anderson asi nějaký kraj, Kessié, kdyby náhodou byl zapotřebí nějaký stoper, a Ansu Fati, kdybych to prostě potřeboval nějak pušnout. OK, jdeme na to, jdeme si zahrát, jinak Bellingham je na 6, Cuadrado je na 7, Kanté je na 8, s tím, že Bellingham po deseti zápasech bude na 7 a mám trenéra Francouze z italské ligy, aby si někdo nemyslel, že jako Tuchel mám takhle špatně, OK? Jdeme si zahrát jeden zápas. Je to tady, Vlahovič, Immobile, Insigne. Ne, tady ty dvě hory na hrotu, prosím, ne. Tady ty dvě hory, ne, já jsem říkal, že si dáme jeden zápas, tak jsem zvědavý, jestli u toho i zůstaneme, jestli nedáme my nebo on nějaký rychlý RQčko, každopádně je to kvalita do víkendové ligy, my máme skóre 8-0 a Abedipele. Abedipele na zelenou, pěkná střela. Jinak vy, co byste chtěli taktiky a instrukce, tak stačí jdou do popisku videa, rozkliknout si odkaz na Twitch a do chatu na Twitchi napsat výkřičník taktiky a vyjede vám odkaz na video s instrukcema a s taktikama. Často se mě ptáte, no často tam vidím v těch komentářích, že se ptáte na taktiky nebo instrukce, tak je to pořád aktuální na Twitchi, stačí tam prostě dojít na Twitch, napsat do chatu výkřičník taktiky, i když je stream offline, tak vám vyjede odkaz na ten na to video, kde jsou ty taktiky a instrukce momentální. Mbappé vysunul Dybalu, Dybala, není to gol. Kanté. N'Golo Kanté, Dybala. Abedipele. Kylian Mbappé to udělal hezky a Kylian Mbappé levačkou se nemýlí, zakončuje a my vedeme 1-0 a tady Abedipele pěkně tam povodil ten balón, předložil Mbappému, ten se hezky uvolnil a ještě líp zakončil tu levačkou. Dybala, zkusím nějakou dalekonosnou, jsem chtěl moc, ale letěl to do brány. Maňan musel zasahovat, ale asi to nemělo úplně nějakou šanci na to, aby jsme tady mohli skórovat. Ta červená, hele, tady to musí být redka. Žlutá karta, jo. Sakra, tady nechytnu toho Vlahoviče. Počkej, možná Cordoba? Cordoba, dobrý návrat, výborný návrat od Cordoby. A bude to jenom roh pro soupeře. No, v úvozovkách jenom, protože... Puf,
Minuto hlavičkoval asi Blahovič, trefil Bellingham do hlavy. A to nás zatím zachránilo. Třetí roh už ne, třetí roh už ne. Opět nakrátko na Filipa Andersona, musíme ho rychle jít napadat. Aby neocentroval výborně Claude Marie. Já fakt nevím, jak se čte, omlouvám se za to. Ale dokáže i nahrát, já nevím, jestli je levák nebo pravák, ale... Kámo, tak to byl nádherný pas. To byl nádherný pas. A Bedi Pele, tady jsem mohl zakončovat normálně, týpek mi ještě uhnul. Já jsem to chtěl po takovémhle pasu vyšperkovat tu akci. A zbytečně jsem loboval, ale tyjo, to byl hezký pas. Hezká nahrávka. Filip Anderson, Donnarumma. Hybnul jsem na zadní a Donnarumma s mojí pomocí výborně vychytal. No a pozor, to je další nákup za obranu. Opět ale Cordoba už tady je. Musím se pozor na tuhle tu nahrávku, která byla úplně jasná. Hejbu na zadní, jak jim to šlo, ale i tak Lorenzo Insigne srovnává na 1-1. Dobře, Claude Marie opět, ale ten hraje dobře, ten hraje dobře. To je opět nákup za obranu, ale jako když hraješ na Immobileho a Vlahoviče, tak nevím, jestli je úplně optimální hrát na nákupy za obranu. Tady Chiellini si s tím výborně poradil a... N'Golo, ty jsi to dostal do špeku, že? Tak, aby Pele. Kylian Mbappé. Aby Pele. Dybala, vedeme 2-1. Pěkná rychlá akce na jeden dotek, nebo na jeden dotek se to asi říct nedá, protože to byla až ta poslední nahrávka byla z prvního, ale důležitý zrychlení, které nám pomohlo a... Opět Claude. Opět je tady Claude. Aby Pele, ale a Claude si ještě k tomu nabíhá, to je faul, já nevím, jestli týpek se dát RQ, snad ne. Hezký pas. Hezká akce. Hezký uvolnění, ale není to gol. To jsem zase zadrbal. Ale mi někdo došlo, že vlastně já jsem kupoval Bellinghama skoro za mega. A přitom mám na lávce toho Davise, který ho tam můžu klidně hodit a linknul taky přes Aby Pelého, že jo. Nebo jako by linknul na stejně jako Bellinghama, takže... Určitě se otevřela cesta před Kantem, já jsem to nenatajmoval na zelenou, ale je mu dost možný, že tam hodím jakoby Davise asi. Protože nestratím coiny, když neutratím coiny. A tady to je špatná osedová pas, protože tady Lozano je neskutečně rychlej. I když jsem zase mluvil na zadní, tak je srovnáno na 2-2. Jako ta nahrávka vůbec neměla být na Lozana, podle mě ten týpek nechtěl nahrávat na Lozana. Tedy jenom díky tomu, že takhle výbušný, jak tam byl takhle rychle. A nepříjemný srovnání. Tady už je ale Claude. KDB, teda KDB, Kylian Mbappé. Gospodat si KDB a Kylian Mbappého, to je docela extrém, ale tady velká chyba. Kylian Mbappé dává gól, vedeme 3-2. A ten Chiellini, on je normálně jako nejlepší stoper ve hře. Protože oni ho nějak prostě zapli. A najednou je strašně OP. Každopádně tady N'Golo Kanté, Abedi Pele. Abedi Pele, Abedi Pele na zelenou. Maňan vyráží na roh a tady už to pohlídáme. N'Golo Kanté, rozehraný roh. N'Golo Kanté, N'Golo Kanté, N'Golo, N'Golo, N'Golo Kanté. Chtěl jsem tam zatancovat, to se bohužel moc nepodařilo. A tady ještě Abedi Pele. Nahrál ještě Mbappému, ale Cuadrado mi tam uhlídal. A my jsme tak vyhráli 3-2 tenhle zápas a já možná zkusím ještě jeden a dám místo toho Bellinghama toho Davise. Když tak na to koukám, tak já jsem dneska neměl ani jednu shapeshifters kartu a ty konik tam mám rovnou 5. Takže Davis na SDZku místo, nebo na SZku místo Bellinghama ready. My jdeme do zápasu číslo 10, máme skóre 9-0, tak uvidíme, jak to bude šlapat s Davisem na SZku. Olie the wheel. Gareth Bale, Luka Modric. Jako tady ty desátý zápasy nebývají lehký v té kvalifikaci, protože tam vždycky vám to dá soupeře, který má taky 9-0. V těch ostatních zápasech se vám to jakoby snaží přiřadit někoho, kdo má podobný rozdíl jako vy, ale nemusí to být pravidlem. Ale jakmile máte 9-0, tak vám to hledá jenom týpky, co mají taky 9-0. Tady je Abedi Pele, který zakončuje na zelenou na zadní tyči 1-0. Abedi Pele se tam výborně prosmíkl. To bylo pěkný, to zakončení bylo hezký. Aha, to je KDB, Johan Cruyff. Ne, počkej, to je Ole, to je vlastně Oli. To je Oli, který srovnává na 1-1, mi to nedošlo, on vypadá jako Johan Cruyff in game. Dobře, Davies, výborně Davies, hele, a N'Golo Kanté. Hodně nepřesná nahrávka, ale je z toho gol. Dybala dostal dáreček a my vedeme 2-1. Abedi Pele, N'Golo Kanté. Tam jak tady mají pětkový skill už, skoro všichni, to je neskutečný taky. Abedi Pele, N'Golo Kanté. N'Golo Kanté. Těžká nahrávka, která ale vyšla. Ježíš Maria, to byla symfonie. Kylian Mbappé nahrává Abedimu Pelému a ten dává na 3-1 do prázdné brány. Výborně, Abedi. Bacha na Garetha Bale. Chiellini, ukáž, jak tě chválím. Ano, ano. Giorgio to prostě má. Giorgio je drak. Dlouho nosí drak. Giorgio Chiellini. Ale ještě založí break. Ježíš Maria, co s tou udělal Giorgio?
Co jsi to udělal? Teď on chybí vzadu. Offside, dobrý, ještě tak. Ale ta nahrávka od Chiellinio. Suuu, ještě to šlo vedle. Co jsi to předvedl, Donnarumma? Co jsi to předvedl? Ale Chiellini ty se taky vyzbíre s těma nahrávkama. Jako dozadu super, ale útok Račinech na někom jiným. N'Golo Kanté, nádherná nahrávka na Dybalu. Dybala se vyhnul zakončení na zelenou. Vedeme 4-1, Paulo Dybala. Tady po nahrávce od Kantého převedl výbornou akci. A zakončení ještě lepší. A to je RQ. Týpek dal v poločase RQ. A my máme 10-0 v kvaldě. A musím říct, že s Daviesem mám hodně lepší pocit, než jsem měl právě s Bellingema. Takže Bellingem asi pápá. A Daviese asi přivítáme v týmu. Každopádně s pohledem na můj tým se s váma loučím. Abedi Pele, suprovej, Davies, suprovej. Kante, super. Fakt jako super, ale hlavně ten Claude. Vohodně lepší než ten Nuno Mendes, takže pokud hrajete Nuno Mendeše, tak jako toho Claudea fakt doporučuji. Cordoba, na stopera switch, úžasný. A zbytek týmu tak nějak už známe. Ale nováčci, Abedi Pele, Davies, Kante, Claude a Cordoba vůbec nesklamali. Naopak, hodně potěšili. A to už je fakt všechno. Mějte se hezky, lajkujte video, moc tím pomůžete. Kdo tady má odběr, dejte odběr. A brzo se vidíme u dalšího videa, buď to u draftu, nebo u Mason Mount and Reece James. OK, mějte se krásně a ahoj.